je 6:45 a já vyrážím na bazén. Já si jdu dát ginger shotu. To řeži jak debil. Ty krávo, ale slušná jízda, no. A vyrážíme za chvilku s Kubou běhat. Tady jeden gel a klasicky přesní dávku. Boty dneska beru Adizera, mám z Foodshopu, něma 10. Dneska mi dorazily tady tyhle Supreme lepící pásky. Nic, máme za sebou druhý interval. Trošku jsme to přehulili klasicky. Je aktuálně 5:30. Já musím ještě naleč, no, jedno eblíčko. Protože běhat už se mi fakt dneska ještě nechce teďka. No, rozhodl jsem, že to ještě briknu po bazénku. Máme doplaváno. 2300. Dobré ráno, já vás vítám zase u dalšího vlogu. Dneska aktuálně je 6:45 a já vyrážím na bazén. Včera už jsem měl za sebou nějaký běh a fitko večer, bohužel jsem to nenatáčel a míříme teďka plavat. Musím dát aspoň kapsičku. Jdem na to, chtěl bych dát tak kilák 2, možná uvidíme. Ale jenom nečel, dneska žádný hrot. No nic, tak jdem na to. No nic, to převlečení, tak jdem na to. OK, já už jsem se teda vrátil z bazénu, byl jsem ještě si rychle nakoupit, koupil jsem si tady batátky, zeleninku, mleté maso, to už jsem si udělal, ať mám pak na obídek, chci si dělat batáty, takový recept, co jsem viděl u Vicky, uvidíme, jak to bude v provedení mém, ale vypadalo to fakt mega dobře a i zdravě a i jakoby docela proteinově, takže to si půjdeme udělat teďka. Už jsem si tady udělal zase klasicky 3 vajíčka, takže jdem to naházet a jdu to spapat. Tak, máme to tady, takže dáme si k tomu rohlíček, trošku salátu. Já už jsem tady na mém placeu. Jdu se tady nasnídat, vy si vemte taky něco dobrýho a dáme si tady společnou snídani. Já si jdu dát ginger shotu, ale musím říct, že tady tenhle ginger shot z Brain Marketu je fakt jako heavy a hodně to kope. Ještě to zamíchám. Takže určitě doporučuji vyzkoušet, stojí to asi 70 Kč, mám dojem tahle lafička, ale třeba když si to přihodíte jednou do objednávky, vyzkoušíte, ty vole, to řeži jak debil. Musím to přirovnat, něco podobného, jak dělají v Lidlu, v takových těch plechovečkách, ale přijde mi to silnější, protože tady je 60% gingeru, 25% citronové šťávy. Určitě doporučuji vyzkoušet, třeba si to fakt přihoďte do té objednávky. Já už mám teda po snídani,
půjdu teďka tady dělat něco na kompu, vymyslet nějaký content, co bych mohl natočit, jelikož potřebuji i něco na socky, ale hrozně mě to nebaví točit, jakoby ty short form videa moc, ale co se dá dělat, jako ty vlasy jsou úplně bizár. Takže tak. Máme tady můj obídek. Avokádo, 2 batáty, mletý maso, uprostřed dressing a nějaký salátek. Jinak tenhle recept jsem našel u Vicky Chovancové, takže když tak si můžete kouknout. Dělá tam tady tenhle skvělý recept a docela mě zaujmul. Tady jsem si řekl, že si ho vyzkouším. No a jdem to teda zblastit. No a cca za 2,5 hoďky mě čeká intervalový trénink. Jdeme s Kubou, budeme běhat asi 5x1 kilometr. Takže já se jdu najíst a beru vás pak na trénink. Já už se teda převlíkám a vyrážíme za chvilku s Kubou běhat. Jdeme si dát intervaly, nějakých asi 5x1 kilometr si myslím, uvidíme jak to půjde. Jako jsem zvědavý, jaký to bude, jelikož to běhání momentálně je to prostě takový divný, že se prostě v tom ještě stále necítím tak dobře, jak prostě před těma patama, než jsem si je dodělal. Zase to prostě musím celý znova dělat a zlepšovat se, takže it is what it is, ale my jdem na to, takže pojďte spolu se mnou. Dobré lehunké. No nic, jdem na to. Tady jeden gel a klasický přesnídávku. Boty dneska beru Adizera a samozřejmě full fit. Mám z Foodshopu, kde platí slový kód něma 10 na zlevněný a něma 15 na nezlevněný. Takže dějte si radost a my jdem trénovat. Nic, máme za sebou druhý interval po 1 kilometru. Teďka bylo tempo nějakých 4:10, něco takového. Trošku jsme to přehulili klasicky, ale je to dobrý, pokračujeme dál. Třetí hotový. Intervaly máme hotový, 4x1 kilometr a plus nějakých asi 800 metrů jenom výklus. No, takže tohle byl náš trénink a my vyrážíme zpátky domů, dát si sprchu, nějaký jídlo. Já už jsem dorazil domů a dal jsem si sprchu a aktuálně jsem udělal zase to samé, co jsem měl na oběd a musím říct, že to je fakt banger, jakože extrémně to překvapilo. Chutná mi to jak smrt a určitě doporučuji to udělat i vám a fakt je to úplně easy to prepare a za mě esti jídlo. Stačí vám prostě k tomu jeden batát, nějaký salátek, rajčátka, mleté maso, avokádo, řecký jogurt a nějaký koření, co se dáte do toho řeckého jogurtu. Uděláte si z toho takovej dressing respektive a musím říct, že to je fakt dobrý. A ještě, když si k tomu dáte vychlazený imuno, říkám vám, to vás vyšle úplně do nebes a pak vás normálně dropne a jdete spát. No, já se jdu teda najíst a potom mířím teda zase k počítači něco dělat, ale dneska je šílený vedro, jakože aktuálně je venku nějakých 28-26 stupňů a jako chcípám, jakože fakt chcípám vedrem. Nic, já jdu papat, pustit si něco k tomu, tak si dejte taky něco dobrýho a pak jdeme pracovat. Jinak musím říct, dnešní trénink, ty brďo, ráno plavání, no zítra ráno dám kolo a odpoledne fitko a ve čtvrtek zase ráno půjdeme plavat, takže takový jsou plány zatím a tak, dneska jsme teda dali, no, ještě ohledně dnešního tréninku, dali jsme teda 1 kilometr warm-up, potom 2x400 metrů tempem nějakých 4:10, 4:15 a potom 4x1 kilometr tempem 4:15 až 4:20. Musím říct, že jsem byl docela překvapený, jakože ta tepovku jsem měl prostě jako vyšší samozřejmě, nějakých 168 si myslím, během těch běhů,
což je trošičku víc, než bych předpokládal, ale zase musím říct, že se mi běželo docela dost dobře, než jsem očekával. Čekal jsem, že to bude mnohem horší, ale bylo to dost v klidu. A jsem rád, že ta forma tam aspoň trošku zůstala, ale musíme dál trénovat. Prostě není to zadarmo. Máme něco okolo 9:30 večer. Já už mířím spát, tady už jsem si nachystal věci na kolo, přečtu si pár stránek knížky a dám si masážní pistol a pofičím spinkat, jelikož už jsem docela unavený dneska, ale zítra je další den, takže se jde zase grindit. Takže dobrou noc a vidíme se zítra. Čauko. Nic, takže dobré ráno. Já vás vítám, dneska máme středu, je aktuálně 5:30, něco takového. A já vyrážím na kolo, jedu za Kubou. Radši jsem se oblíkl, dal jsem si pod ještě to funkční tričko a tady tuhle bundu. Jdem na to, vůbec se mi nechce, ale zároveň prostě musí se grindit. A chci si nastavit prostě nějaký fakt jako režim a nějakou rutinu, jelikož chci získat disciplínu a prostě dát se zpátky do formy, tak prostě musím dělat tady takovýhle crazy věci. Tak jo, beru vás sebou, čus. Let's go. Máme nějakých 33 kiláčků a už míříme domů, ale jsem docela unavený, musím říct. Se těším na jídlo, mám hlad. Máme dojeto 52 kiláčků, průměrná rychlost nějakých 28 a jsem úplně hotový, ty vole. Jakože jsem fakt, ale je mi dobře, zase jako musím říct, že jsem takový jako fresh, ale a já jdu ještě rychle umýt kolo a dám si snídaní a jdu pracovat. Ty krávo, ale slušná jízda no, jakože jsem dobře zničený, co si budem, ale stálo to za to, byla to aspoň sranda. Nic, jdu to rychle umýt. Let's go! Tak jo, máme tady zase klasický snídaní, dneska jsem k tomu akorát přidal 2 párečky a tady salátek, Survivor, vodu a jdem chalovat, já si jdu pustit Survivora. Máme po snídani, dokoukal jsem Survivora a musím říct, ty vole, docela hustý, že té Johance zase padne voda, to mi přijde docela mega lucky. Nicméně, já už tady jdu stříhat, mám už tady videjko na Brain Marketu, co jsem teďka ještě dělal, takže ho jdu postříhat a je ready. A zároveň dneska bych chtěl ještě natočit, společně s Míšou asi půjdem a já teda vyrážím stříhat, takže jdem na to. Mám něco okolo 5. hodiny a vyrážíme společně s Kuším a s Matem do fitka, takže pojďte s náma. Jinak dneska mi dorazily tady tyhle Supreme lepící pásky. Mám 4, kdyby někdo chtěl, napište mi DMs, prodám vám je. Takže tak a já jdu zjít jenom pití a vyrážíme. Takže zatím dár. A už je tady se svým démonem. Dár. Jeden den. Co? Zase se ručí, ale jsme se jak to?
Let's go. Máme ještě. Takže dobré ráno, máme aktuálně 6:53 a jdem plavat, takže pojďte se mnou. Máme doplaváno, 2300, hotový, ale jsem úplně hotový. OK, trénink máme hotový, naplavili jsme nějakých 2300, dal jsem nějakých 600 až 500 metrů s polotvema, když jsem trénoval delfíní kick a k tomu kraula. No a na konci jsem dával ještě nějaký 4x50 metrů intervaly rychlýho kraula. Chvilku mě vyzvedává Šimon a jdem si dát snídaní, takže pojďte s náma, let's go. Tady máme vejce Benedikt ve stylu club sandwich, Šimonek spokojený. No nic, máme to zblastěný a vyrážíme běhat. Alias natáčet běh. Protože běhat už se mi fakt dneska ještě nechce teďka. To už mi jako stačilo. Dnešní plavání. No nic, jsme teďka na ovále tady a jdem natočit nějaký videjka na Instagram tady se Šimínkem. Ahojte lidičky. A něco vám tady hodím, jestli se mi to povede sestříhat, ale vypadá to tady mega clean dneska, takže bude to po píči.
Máme něco okolo 5. hodiny, já už tady mířím stříhat, jelikož musím rychle postříhat jedno reelsko a do soboty ještě musím stihnout udělat vlog pro Vicky, takže na to se jdeme vrhnout. A jinak dnešní natáčení musím říct fakt bomba, udělali jsme fakt skvělý záběry, jakož jsem z toho mega nadšenej. Myslím si, že do tohohle vlogu se to asi nevleze, mám to docela dost, co se týče tady střihu a ještě pak musím stříhat tady tenhle vlog. No a já se jdu teda vrhnout na to, dostříhám tohle reelsko, půjdu si dát jídlo a pak začnu stříhat vlog, takže jdem na to. Máme něco okolo 10. hodiny, já jsem teďka skončil, stříhal jsem ještě ten vlog, mám ho cca rozstříhanej, zítra ho dodělám, no a míříme spenkat, jsem úplně unavený, ani jsem nešel běhat odpoledne, jelikož po těch včerejších nohách a ještě dneska, jak jsme běhali a natáčeli jsme, tak docela cítím trošku ty nožky, že jsou docela namožený a zároveň, co taky musím říct, tak je prostě crazy, že doteď jsem prakticky trénoval dvoufázově, to je fakt znát, jako extrémně jsem unavený a mám hrozný hlad a jdu spát, jelikož zítra zase prostě vstávám v 6 hodin, protože zítra ráno si chci dát trénink, půjdu zase na bazén, cca zase těch 40 až hodinku, vezmu si ještě ploutve zas, dám si takový jakoby lehčí trénink, ale docela mě to plavání začalo bavit. Jako pomalu najíždím do nějaký té přípravy, jak bych si to představoval. A v neděli bych chtěl zkusit nějaký delší běh. Já teda fičím spinkat, ještě si něco možná přečtu, 1-2 stránky, uvidím, moc se mi nechce. A nebo si prostě dám na chvilku swipeovačku. Mám ještě 10-15 minut, než bych chtěl jít spát. Takže dobrou noc, mějte se krásně a vidíme se zítra ráno zase na bazéně. Dobrou. Takže dobré ráno, máme něco okolo 7 hodiny, 6:45 a jedu na bazén. Šest 53 a jdem plavat. No, rozhodl jsem, že to ještě briknu a po bazénku dal jsem si chvilku pauzu, dal jsem si jedno jablíčko a teďka dávám lehkých 5 kiláčků asi. Dám jenom lehkých 5 kilometrů a tam po nějakých 6, něco takového, jenom protočit nohy a domů na snídani a hned jít pracovat. Ať máme robotu hotovou a můžeme stříhat můj vlog. Takže tak, let's go. Dobíháme teďka 5. kiláček, tempíčko 6:13, úplně ideální, takový break trénink, no. Ale mám radost, nožky docela drží a odpoledne půjdeme fitko a možná ještě nějaký lehký běh 5 km uvidíme. No a já mířím domů a půjdu se nasnídat. Snídaní už mám ready, vypadá to teda nějak takhle. A já si jdu něco pustit a pak fičím stříhat. Je to fakt crazy. Tenhle ginger shot každý ráno vypalí vám to normálně fakt všechno. Dobré ráno, já vás vítám, máme něco okolo 7 hodiny a já vyrážím teďka na takový Sunday long run, jdem si zaběhat s Kubou, jdem dát nějakých 15-18 kiláčků, něco takového lehkých a pak musím dostříhat tady tenhle vlog, ať to vyjde nejlépe v pondělí, protože myslím si, že dneska je neděle a že už to nestihnu zase dostříhat. It is what it is, ale bohužel měl jsem to vždycky přetočený, to jsem si posral. A teď to musím dohánět, takže nedá se nic dělat a já vyrážím. Zatím čauko. Dám si ještě nálečno jedno jablíčko a můžeme jít to. No,
Jinak klasicky můj outfit, Satisfy, Oakley, Satisfy, New Balance, 1050 mám dojem, takový docela fajn, objemový boty jsou hezky měkký a na takový dlouhý long asi ideál. Ještě to tak jako testuju. Samozřejmě všechno tohle najdete na Foodshopu a můžete využít slový kód, má 10 na zlevněný, má 15 na nezlevněný zboží a já budu moc rád, když mě podpoříte a sobě si udělat nějakou radost. A my pokračujeme, let's go. Máme tady teda konec tohohle vlogu, já moc díky, že jste to dokoukali až sem, nezapomeňte hodit like, odběr, nějaký hezký komentář. No a já doufám, že už se konečně vidíme v neděli 18:30, takže mějte se krásně a čauko.